Čau všichni, u mikrofonu Vajsou set a rozhodl jsem se, že vám natočím další jednohubku, u které nebudu potřebovat tolik sluch, a je to jednohubka ze hry Tropico 5. Hra vyšla někdy koncem května a říkal jsem si, že už jsme tu dlouho neměli žádnou strategii, takže jednu natočím. Takže se pustíme do nové hry, pojedeme úplně od začátku v sandboxu, vybereme si dynastii, mapu si dáme nějakou pěknou, nějakou si vybereme mapu. Ne, škaredý. Tady dále. Tak, startovní populace dáme 100. Peníze jasný, necháme to tak, aby to bylo simple and easy. A jde se na věc. Ti z vás, kteří sérii Tropico neznají, tak se jedná o budovatelskou strategii, kde stavíte město ve své banánové republice někde na ostrově v Karibiku. A snažíte se exportem a různými budovami prostě dosáhnout bohatství a přežít, jak se to tak dá říct. Takže tady máme svoje městečko. Já to pauzu, abych to vysvětlil. Tady je dok, což je asi nejdůležitější budova, přes kterou k nám přijíždí lodě a odjíždí lodě, který přiváží přistěhovalce a odváží suroviny většinou. Potom tu máme Teamster Office, který nám rozváží suroviny z ostrova do doků a do domů a tak podobně. Construction Office, který samozřejmě pomocí dělníku z Construction Office stavíme budovy. Tohle je náš palác. Tohle jsou členové našeho rodu. Kde jsem? To jsem já, Elia Stark. A pak tu máme plantáže, které už nám produkují ze začátku hlavně suroviny pro přežití těch lidí v té oblasti, takže žrádlo, jestli se to tak dá říct, a pak až pokročilejší další budovy, které nám budou produkovat peníze tím, že budeme vyvážet ty suroviny. Máme tady nějaký úkoly, takže nejdůležitější je dosáhnout spokojenosti 50% do 4 let a 6 měsíců, protože po 4 letech a 6 měsících se z naší provincie, která je pod vládou některé velké velmoci, prostě zmizí moje osoba a bude tam jiný vládce po dobu dalších 5 let, takže můj mandát vyprší za 5 let, takže do té doby musím dosáhnout takové spokojenosti, abych se mohl osamostatnit a abych se založil svoji vlastní republiku, jestli to tak dá říct. Takže oni nám prodlouží náš mandát o 6 měsíců, pokud postavím plantáž z banány, což je jednoduchý úkol a taky je slušný, protože bude potřeba nějaký jídlo, takže bych plantáž určitě postavil další, možná i z banány, takže jdeme na to. Dalším úkolem, který si tady nemůžeme, jo. Tohle jsou obchodní balíčky vlastně. Čímž si odemčeme možnost toho nakupování s ostatními státy a přiřadí nám tu jednu obchodní loď. My si asi koupíme tu silver package, ať neutrácíme tolik. Trading offers tam jsou slušný, takže máme takovou střední level. A naším úkolem je teda postavit plantáž. Já ještě vás projdu tady tímhle menu, kde máme plno dole záložek s různými budovami, takže tady je ta nějaká ta infrastruktura, jak jsem říkal, budovy, které vám zajišťují dopravu po městě, elektřinu a tak podobně. Potom tu máme právě ty budovy, které nám produkují různý ty zdroje a suroviny. Potom tu máme průmysl, který se otevře až v pozdějších fázích hry, jak vidíte, Unlocked in World Wars, takže až pokročíme prostě o x let dopředu, tak teprve vstoupíme do období studené války a budeme moct stavět tady ty industriální budovy. Pak tu máme zase další industriální budovy, ale tentokrát na nějaké luxusní zboží, kterému je samozřejmě potřeba zase nějaké množství vstupů v podobě, já nevím, budou mu třeba cukr a něco u cigar, třeba něco z plantáži, tabák a nějaký papír. Pak tu máme rezidenční budovy, které stavíme pro ty naše obyvatele, takovým tím základními country house, který prostě produkuje i jídlo pro ty lidi na zahrádce, jak si můžeme všimnout tady. Tak vidíte, že tam všude jsou ještě plantáže, na kterých oni si můžou produkovat nějaký suroviny, což se na začátek hodí, protože nejsou tolik závislí na těch našich plantážích. Pak tu samozřejmě máme pokročilejší budovy, mezi tím můžeme ještě teď postavit mansion, což je, jak se tomu dá nadávat, panství, který je pro ty bohatší rodiny, který tam samozřejmě teďka asi moc nemáme. Potom tu máme něco jakože zábava a životní prostředí, což jsou budovy, které nám zase zvyšují
zvyšují spokojenost těch občanů, protože se budou mít kde bavit, jak vidíte tady nějaká hospoda, restaurace, národní park, blablabla. A zahrady, které můžeme umístěvat do města, aby to se zvyšovalo krásu toho okolí. Dále tu máme zase luxusní entertainment, kde máme ty budovy zase spíš pro turisty, který k nám budou potom taky dojíždět v pozdějších letech. Dále tu máme turismus přímo záložku, kde právě už můžeme stavět budovy pro ty turisty. Welfare a média, takže tohle jsou takový opět pro spokojenost těch našich občanů, katolické budovy, nějaký potraviny a tak dále. Pak tu máme výzkum, který je hodně důležitý k tomu, aby jsme se mohli posouvat dál. V knihovně nám to začne produkovat research body, který my potom utrácíme tady. A máme tady takovou dlouhou tabulku nějakého výzkumu, kde my můžeme zvolit, co všechno si takhle vyzkoumáme. Takže tohle nám poskytuje upgrady pro farmy, tohle nám poskytuje upgrady pro ranče a tímhle budeme moct stavět doly, což jsou všechno tři důležitý vylepšení, takže všechny tři vyzkoumám. Posunu se na poslední dvě záložky, což je ekonomie a zahraniční vztahy. Když postavím tady maják, který můžu tím postavit jako jediný z těch budov, tak se mě zvýší množství těch obchodních nabídek, které já budu moct v tom svým doku vlastně využít. A jsem musel jenom odpovědět na SMSku. Pak tu tady máme military budovy, které nám slouží k ochraně toho města nebo toho našeho státu před útoky zvenčí nebo i před útoky rebelů zevnitř. Takže my jsme dostali za úkol postavit si plantáž na banány, takže vybereme si plantáž na banány. Samozřejmě tady můžete vybírat z několika různých druhů plantáží, ale my to postavíme pěkně tady sem, protože jak vidíte, když začnu stavět tu plantáž, tak tady vidíte zelenou plochu, tam to produkuje dobře suroviny. Když si tady vyberu třeba, já nevím, třeba kdybych chtěl pěstovat ananasy, tak tady na tom území to asi nebude nic moc, ananasy bych musel pěstovat třeba tady, kde jsou k tomu vhodnější podmínky. Ale já se pokusím ty plantáže stavit tak jako do jednoho místa, aby se mě pak nepletli mezi tu městskou zástavbu. Takže můžeme třeba sem, samozřejmě všechny budovy musí být spojené cestou, což jsem právě provedl. Pěkně si to spojím tady, aby to nějak vypadalo. A teďka už můžeme jenom čekat na to, až nám postaví tu plantáž. Můžeme se taky všimnout, že nám tady přibývá hodně těch nějakých chatrčí, které nejsou zrovna pěkné a nelíbí se těm lidem ve městě. Což by mohlo znamenat, že v tom městě máme málo domů, aby se v nich dokázali ubytovat všichni tady ti obyvatele. Když se podíváme, že tohle je prostě barák pro 4 rodiny, tak nám asi dojde, že 4, 8, 16 prostě rodin je rozhodně míň než prostě 100 lidí, takže budeme muset postavit další domy a to uděláme rovnou teď, dokud na to máme prachy, takže jim postavíme další tady country housey. Počkej, jak to bude takhle pěkně, aby to bylo tak. Zrovnou tím sníčíme i ty chatrče odporný. A teďka nám nezbývá jenom než počkat, než postavíme tu plantáž. A rovnou když jsem v tom, tak bych mohl nastavit i nějakou tu první trasu. Takže tohle vlastně už je asi postavená ta plantáž, jsem si nestihl všimnout. Takže tohle je odměna za to, že jsme postavili tu plantáž z marány. Takže buď si můžeme přidat 5000 do banku, nebo 5000 na svůj švýcarský účet, který je můj osobní, jakože vládce tady toho státu. Nebo si prodloužit mandát o dalších 12 měsíců, nebo přilákat další kolonisty, což mě přibude tady 10 prostě postav dalších. Já si nechám prodloužit ten mandát, jo, tak už je to. Protože to je začátku opravdu důležitý, vidíte, že spokojenost je 14 a musím do 5, skoro 6 let dosáhnout spokojenosti 50%. Což není nic jednoduchýho, ale můžeme na tom aktivně začít pracovat, takže postavíme si ranch, aby ti lidi měli i kromě nějakých tady surovin, jako byly banány a kukuřice, aby měli i nějaký maso.
čemuž nám slouží ranč na dobytek. Tak a dáme si taky jeden ranč na mlíko od koz. Kdo pil někdy kozí mlíko, tak mě dá zapravdu, že není nic moc. A ještě dáme jednu na prasata, aby měli různorodou tu stravu, což je taky důležitý. Tak, to bychom měli, máme to tady krásně seřazený. To je důležitý nějak udržovat to město, aby bylo nějak sourodý a ne aby byla plantáž tady a pak se neměli kde stavit ostatní rezidenční budovy. Máme tu další úkol. Postavit knihovnu. Tak jako proč ne, jo, říkal jsem, že postavím tu trasu, že? Takže co my odsaď můžeme vyvážet? Můžeme vyvážet maso. Šipka nahoru znamená červená, že je to export, a šipka zelená dolů, že je to import. Takže my chceme exportovat buď maso překupníkům, nebo co je ještě víc lukrativní. Tady toto. No, já bych to dal asi na to maso, protože maso teď budeme mít dost a snad ho nebude nedostatek. A můžeme se mezi tím pustit do stavby té knihovny, která byla tady. Bude nás to stát slušný prachy, ale... to vůbec nevadí. Postavíme si ho pěkně semka do tady toho výklenku, který nám vznikl mezi těma cestama. A můžeme se podívat na spokojenost našich obyvatel. Jak jsou spokojení s ubytováním. 34 homelessáků, ale vidíte, že dole na tom grafu, že se to že se ta spokojenost s tím ubytováním jakože roste, takže crime safety je na vysoký úrovni celkem, zábavu nemá žádnou, jídlo jim roste, ubytování, svoboda, no. Takže my teďka musíme prostě nějak docílit toho, aby oni byli v tom městě spokojení. Rybářskou by bylo vhodný postavit taky. Ať mají nějaký, to postavím dál, od toho všeho průmyslu, od těch lodí. Protože kdo by chtěl mít... Co je tady za problém? Protože kdo by chtěl mít svoji rybářskou flotilu u flotily obchodních lodí. No. Když jsem u toho, tak jim postavím další domečky, protože jsem si všiml, že pár ještě homelessáků tady, tak... A tím uděláme radost, tak tady postavím ještě pár domečků. Banány už se nám těžce rozrůstají, což je paráda. Tady už můžeme vidět, že nám produkuje... že nám produkuje 342 banánů a místní spotřeba je 27 banánů. Což znamená, že 315 nebo kolik banánů můžeme vyvést a získat za ně nějaký profit, což vidíme tady. $201 získáme za banány, až přijede loď. Tady se můžeme podívat, jak je input nebo output toho mlíka, banánů, kukuřice. Vidíte, že teďka přijíždí ta loď, ještě parní, do které my naskládáme to svoje zboží a tady si můžeme všimnout, že nám začnou přibývat prachy snad. Už to tady trošku leze nahoru, když žádná výhra to není. Takže odvezli jsme zboží za $3,436. Což se hodí, každá koruna je dobrá. Máme za úkol exportovat 3500 banánů a mandát nám bude prodloužen o dalších 6 měsíců. To je v pohodě. Tak nastavíme vysokou prioritu, ať to postaví co nejrychleji. A mezi tím se můžeme zaměřit na další budovy, které jim trošku zvednou spokojenost tady v tom městě. Rozhodně je to ta hospoda. Takže tu my si umístíme někam na příhodné místo. Já bych to tady možná ještě rozdělil. Já nechci stavět tu hospodu přímo k tomu svému paláci. Takže si postavíme semhle, tak jo, to by šlo. Tady bude hospoda. A ještě jim tam postavíme něco, ještě jim tam postavíme tady ten obchůdek. Jo, to by šlo. A mezi obchůdek a hospodu dáme nějaký pěkný kytičky, ať se jim tam líbí. Tady můžeme přepínat mezi různými druhy toho. Tak. Jo, to je pěkný. Kadibouda, to jsou kadibudky.
pro ty dělníky, nebo... No, za chvíli budeme mít postavenou knihovnu, takže si chvilku počkáme. Paráda, knihovna je postavená, jenže k provozování knihovnické činnosti potřebujeme zahraniční nebo potřebujeme zaměstnance s vysokoškolským vzděláním. A ty mi na ostrově obávám se, že nemáme, kde já to zjistím. No to je jedno. Myslím, že tady prostě vysokoškolský vzdělaný obyvatel nemáme, protože pokud nám sami nedojeli, tak co by tu dělali? Banánová republika, vysoká škola tu není, takže si budeme muset pozvat aspoň dva zahraniční pracovníky, tak. Zdí nám tu vyskočil další úkol. To nechce. Zvýšit extra rations, což jsou příděly potravy pro ty lidi, co zatím nechci dělat. Spokojenost nám celkem rapidně roste, ale člověče, ubývá nám populace. Pět lidí už nám zemřelo. Snad na stáří. Ne, healthcare a age. Takže na špatnou úroveň zdravotnictví nám umírají lidi. Jenže já se trošku obávám, že s tím momentálně nic udělat nemůžem, protože klinika se nám odemče až v období světových válek, takže na to si ještě nějakou dobu musíme počkat. Ale vidíte, že export baránů už nám frčí krásně. A taky se mi líbí, že jsem si dal pozor na ty baráky, že nebudeme mít problém snad s těma bez ubytování lidma. To je tady 8 homelessů. To je celkem v pohodě. Tady se můžeme podívat i na průměrnou spokojenost lidí v karibských oblastech, která je na téhle úrovni a my ji pomalu dosahujeme. Už jsme ji dosáhli a teďka snad ji přerostem. Takže lidi z ostatních karibských oblastí by mohli přijíždět k nám, protože se budou tady mít teoreticky líp, než se měli tam. No a jak jsme na tom z pohledu ekonomiky? Očekávaný příjem z další obchodní lodi bude tady, $3,800, 4,000, to je pěkný, už nám to pěkně roste. Až se nám postaví ještě, jo, rybárna už je taky postavená. Ale koukám, že ryby nevyvážíme. Jo, už je vyvážím. Super, super. Dva zahraniční pracovníci přijeli, to budou ti moji vysokoškoláci, který jsem si já najmul. A máme tu další poděkování, takže já si opět prodloužím ten mandát. Pro jistotu, kdyby byl nějaký problém a nedosáhl jsem té spokojenosti. New library, děláš si srandu. Víš, tu už mám? Nebudu stavět dvě knihovny, ne? Jsou drahý. A hospůdka je hotová. Za chvilku bude hotová i to smíšený zboží naše. No. A přijíždí nám naše obchodní loď, kterou exportujeme to maso. Ta vždycky přijíždí tady na druhou stranu. Takže jsme odvezli maso za... Ani nevím za kolik. Budiš. Máme $55,000, což není žádná velká výhra, ale jinak jsou lidi celkem spokojení. Já se podívám, čím jim ještě můžu udělat radost. Jo, můžeme vyvážet dřevo, když postavíme logging camp. To já určitě udělám. Protože oni budou sekat stromy v okolí a budou produkovat dřevo, kterými taky můžeme vyvážet, nebo z něj můžeme potom dělat plaňky, až si vystavíme lumber mill. Což bude za dlouho. Zároveň sice budeme moct upgradeovat ty plantáže, aspoň když už nic. Ale spokojenost nám klesá. Protože se lidi zrovna dvakrát nebaví. A hlavně nemají žádnou zdravotní péči. Jo, to jsem chtěl, na to bych zapomněl, člověče, ten kostelík jsem měl postavit. Kam ho dáme? Tak. Takhle by měl snad být zasazený. Když tam s ním. Opět sem dám něco, když tady máme to maličké místo, které ničím nemůžeme jiným využít, tak sem něco postavíme. Tak. To vyšlo. A
pak by se nám teda měla rapidně podstatně zvýšit spokojenost s tou náboženskou, s náboženstvím, takže bude všechno fungovat dobře. A už jsme vyzkoumali náš první výzkum, takže můžeme upgradeovat ty naše plantáže, což provedeme tady. Zvýšená kvalita o 20, bohatství těch pracovníků zvýšeno, takže to provedeme. Stojí to jenom 2000, což není tak šílený. A tady máme upgrade, že efektivita je zvyšována každý měsíc po tom, co je tenhle upgrade postaven. Takže selektivní pěstování tady provedeme za 2000. A ranče zatím nemůžeme, to je náš další bod výzkumu. No. Máme tu další dva úkoly, takže... Look at me. Who knows where I would have ended up were I not kicked out, educated at some of the most prestigious universities in the world. Můžeme vyslat nějakého člena ze své dynastie, aby šel studovat na Harvard nebo na Lomonosov v... No, musíme zaplatit 20 nebo 10 tisíc. Ne, není čas na prázdniny, bylo ještě. Pineapple, takže postavíme si plantáž na ananas. Jo, a ten jsem říkal, že... Ha, sakra, kam ho mám postavit? No nic, nezbývá nám, než postavit ještě jednu plantáž tady. Kterou pak stejně budou se zničit, až se to město bude rozrůstat, takže zatím to necháme produkovat. Katolickou misi už máme postavenou. A podíváme se, jak to zamávalo se spokojeností s náboženstvím. Jo, roste nám, paráda. Ještě dosáhnu těch 50%, ať můžem poskočit na ten na období světových válek. Mandát si snad prodlužovat nemusíme, takže teďka si necháme připsat 5000 na účet. Protože už jsem se dostal po 40 tisíc, znovu se podívám, jestli tady nemůžeme něco, co by teďka se hodilo postavit. Možná člověče, ten maják by nebyl špatný nápad. Sem někam šoupnout, aby jsme mohli mít další... Tak, kde bude maják? Tady bude maják? Paráda. Maják bychom měli, takže teďka budeme mít další trading možnosti. Hoho! Kakao se zdá být hodně lukrativní, nebo zlato, ale bohužel nemůžeme stavět doly. Takže zatím si zlato neužijem, ale máme tu další úkol. Katolik Mission, teď tu máme. No. Paráda, takže 3 edukovaní zaměstnanci, teda obyvatele. Což se hodí. A máme upgrade na ranče, takže si upgradujeme. Paráda. Takže zvyšuje se nám o 10... efektivita těch plantáží, které jsou v okolí, což tam jsou. To je super. Zvyšuje se efektivita o 10 za každou okolní plantáž. Paráda. A tady máme efektivita o 20, job quality o 10. Ne, to nechcem. Zatím ne. No a jak fungujou tady? No zboží tam máme dost, už vidím, že 5000 dolarů za vývoz je slušných. Takže já se pokusím dosáhnout těch 50%, což by mohlo být snad za chviličku. Jak to tak vypadá. Další úkol, export 3000 ananasů. Jasně. Maličkost. Kolik tam teď mám? Já ono už dělá, takže to už neuvidím.
our research team, that is to say me. Vyzkoumali jsme. Jak se to nedává? Lopatu, takže můžeme mít konečně doly. Takže toho hnedka využijeme a postavíme si někde náš první důl. Musíme ho vystavit nad nějakými důlními oblastmi, které jsou na té mapě značené tady těma bílejma malejma tečkama, které jsou hrozně špatně vidět. Takže nejbližší důl je asi až tady na severu. A nebo z druhé strany tady pod tou sopkou. To je blbý, čověče. Tenhle je na co je tenhle důl? Sakra, je to on? Jo, ten je prozkoumaná oblast, proto tam nemůžu ho postavit, sakra. Takže já musím vyslat průzkumníky, aby vyzkoumali tuhle oblast. Je tam pošlu. The revolution dictates that all people are equal. Jo, a další možností je najímat manažery do těch budov, což nám umožní zvýšit jejich efektivitu. A máme tady různý styly z těch manažerů. Takže my vybereme tu, která se u katolické mise hodí nejvíc. Dáme asi environmentalistu, aby jsme neměli. Aby jsme neměli znečištění ve středu toho města, což je většinou problém. Zboříme jim tady jejich chatrč. Škaredou. A postavíme, počkáme, až tam doběhnou ti šuldíci. Už tam jsou. Takže Iron Deposit a další Explore půjde tady na tenhle důl. Tam snad měli vyrazit. Tak, lokální consumption 0, 0, 0, 0. Oni si to všechno staví tady na těch svých farmičkách, takže tohle můžeme fakt vyvážet, to zboží, což je paráda. No. Zlato není tak lukrativní, lepší by bylo mít ten zlatý důl. Otázka je, to vypadá taky asi, že to nevypadá jako zlat, i když... Že by to bylo zlato, podle té barvy. No uvidíme, necháme se překvapit. Tady už to všechno prčí, maká. Mandát prodlužovat nebudeme, necháme si přilít 5 tácků, máme ještě 4 roky a spokojenost 49%, takže to procento zvládneme. No, a my si postavíme Lumber Mill a Productivity Skills. Ne, Military Fort. A mezi tím nám vyzkoumali, co je to zač ten důl, nebo ne? Kde jsou ti blbečci? Ježiš, já jsem je poslal k jinému, ne? Ne! Ne! Nevadí. Jsem sem nechtěl, blbci. Jste měli jít na jinej. Tak mě aspoň řekněte, co je to za důl. Jestli nebude zlatý, tak se naseru. Coal. Uhlí. No, ale... V tom případě běžte ještě na tenhle se podívat. Když už jste tady. A nám se snižuje spokojenost obyvatel. Sakra, sakra, sakra. Spokojenost s... ze zločinností nic moc, zábava nic moc, jídlo je na stejný úrovni, 79. No, čověče. Žádná sláva, sakra. Co já jim tady postavím, aby byli spokojenější? Že bych postavil tady ten luxusní opera house. No aspoň si nezbyde, takže postavíme si operu hnedka vedle toho. Prachu je to jako kráva, ale... Když to chcou... Nebo chcou. Jestli se to bude k něčemu hodit, tak proč ne? Ještě si tady cestou obestavím. No tak. Můj rodný dům. Proč se to nechce připojit? Dobrý. Abych za to když tak mohl ještě šoupnout nějakou budovu třeba.
No a tohle je co za depozit? Kde jste? Kde jsou? Já už jdu. Jako ono by bylo nejlepší mít to na všech. A vyvážet všechno to zboží. A tohle je teda taky coal. No nic, tak šoupneme jeden důl sem. A druhý důl šoupneme sem. Spojíme to cestou. To by bylo spojeno. Ještě spojíme tohle. No tak. Proč to nejde? To mě jako chce tedy, že to tady nejde postavit, ta cesta, nebo co? Musím takhle kličkovat, tak idiot, jo? No, to stavení cesty tady takový lehce zmatený. No, vy už můžete jít, prosím tě, už vás nepotřebuju. Dám quick build, aby jsme na to nemuseli čekat, protože tam než by došli ti stavitelé, tak to by taky mohlo trvat 100 let. No. Počkáme si na Opera House. Jak na tom vypadá naše loď, kolik zbývá ještě měsíců? 9 měsíců a budeme moct přijít s jinou nabídkou, což je paráda. Tady nám zatím nic neprodukujou, tady už 240. Budeme čekat na vývoz těch surovin. Už tam jedou možná ty vozejčky, který to rozváží. Tady tihle chlápci s tím běhají. S těma surovinama. A man's home is his castle, old chap. I would state that the reverse is also true, Mike. Mm-hmm. Postavit dalších 5 country houses. No jo, kam já je postavím, ale. Tady podél cesty, doufám, že umím počítat. A taky si postavím něco na obranu, protože si se osamostatním. Tak už nebude možnost se bránit jinak než sám, takže by bylo vhodné mít k tomu nějaký prostředky. Takže si postavíme strážní věže, aspoň 2. Bych sem někam šoupnul, ale kam, čověče, kam s nima. Sem, tady se nám možná vleze klinika ještě, musím přemýšlet nad tím trochu. Tak sem. Tak tady budou. A už mám spokojenost 50%, takže bychom se mohli snad osamostatnit za chvíli. Just discovered the number of times you need Parada, to get hit by a plank to actually máme další Lumbermill a můžeme prohlásit nezávislost, takže ještě začnu stavět ten Lumbermill, než to udělám. Kde to je? Tady. A z toho budou ty plaňky, které se dají krásně prodávat. To šoupnu semka. A jdeme prohlásit nezávislost. A buď si vykoupíme svobodu za 10 tisíc, anebo necháme přijít a pokusit se je porazit jakože muž proti muži, ale vzhledem k tomu, že máme postavené jenom 2 strážní věže a jednu jednotku vojáků, tak je to sebevražda, takže já jim budu muset zaplatit. A dostáváme se do meziválečného období, kde máme možnost stavět nové budovy, vidíte, že silnice už jsou z asfaltu a máme na výběr mnoho nových budov, které můžeme stavět. A to já bych si pro případ nechal na další díl, který pokud byste ho chtěli, tak to nezapomeňte napsat do komentářů. A tady bych teda hru uložil jako VSS jednohubka, abych si to pamatoval a nebudu to hrát, dokud mi neřeknete, že má být další díl. Takže to je ode mě pro dnešek všechno a uvidíme se zase příště, takže zatím čau.